tak tady jsme museli vystoupit. Tady jenom s Adamem kolem a tady cedule pozemek na prodej. Takže voláme majiteli, 1900 metrů, je to tohle údolíčko, ze 3 stran je les, zleva, zprava i ze zadu je les, celý tohleto, co je vysekaný, je velký stavební pozemek 1900 metrů. Jsou tady vyřešený sítě nějaký, je tady obecní vodovod a je tady na hraně pozemku tamhle elektrika, není tady kanalizace, není tady plyn. Plyn už lidi úplně nechtějí, oni nám to v té Evropské unii ve finále úplně zatrhnou tím plynem topit, takže ten už není tak poptávaný. Kanalizaci tady musíte vyřešit, nebo odpad musíte vyřešit buď to septikem, anebo domácí čističkou odpadních vod. Tady by neměl být problém, protože tady je jezero, do který se ta vyčištěná voda dá pouštět. Hezký, tohle se mi líbí, lovci pozemků, tak i tohle se dá objevit. Takže hele, sdílení, komentování, lajkování, přeposílání, kdy to znáte, všechno tohle funguje, všude jsem, ať o nic nepřijdete a já vám zase ukážu nějaký hezký pozemek, až nějaký objevím. Takže příště, čau.